Po celá desetiletí svět sledoval Brada Pitta skrz objektiv fotoaparátu, viděl muže, který jakoby měl všechno vzhled řeckého boha charisma, filmové hvězdy zlaté éry a kariéru, která znovu definovala Hollywood. Přesto se pod červenými koberci a záblesky paparaci skrývalo tajemství, o které se až doteď doopravdy nepodělil. Za tím klidným a bezstarostným úsměvem se skrýval muž, který prožíval sérii tichých úvah porušených slibů a strašidelného uvědomění si ženy, které se nikdy nemohl doopravdy vzdát. Nebyla to jen další jméno v bulvárním plátku nebo prchavá kolegyně. Byla to ona, kdo změnil samotnou podstatu jeho duše, ta, která ho inspirovala k jeho největším výšinám a byla svědkem jeho nejhlubších hlubin. Dnes odhalujeme emocionální pravdu, kterou Brad Pitt konečně odhalil o ženě, která zanechala v jeho srdci trvalou stopu. Lásku, kterou žádný čas ani vzdálenost nemohli doopravdy vymazat. Příběh Brada Pitta nezačal v hollywoodských kopcích, ale v tichých prašných pláních středozápadu. Narodil se v prosinci 1963 v Shawnee v Oklahomě a vyrůstal ve Springfieldu v Missouri. Byl to chlapec z malého města s neklidem, který se nedal zkrotit. Chyběly mu jen 2 kredity k titulu z žurnalistiky, když si zbalil kufry a odjel do Los Angeles poháněn pouze odhodláním a snem. Aby přežil tato raná léta, proslul tím, že nosil oblek kuřecího muže pro řetězec rychlého občerstvení a pracoval jako stěhovák, a to vše při honu za konkurzy. Žil ve stísněných bytech, sdílel prostor s dalšími snílky, přežíval na levných hamburgerech a neochvějné víře, že je stvořen pro něco víc. Toto období boje formovalo jeho pohled na lásku. Hledal partnera, který by dokázal vidět muže pod ctižádostí někoho, kdo by rozuměl chlapci z Missouri, než se stal globální ikonou. Jeho průlom ve filmu Thelma a Louise z roku 1990, jedna z něj udělal idola, ale brzy se ústředním bodem světové posedlosti stalo jeho srdce, nikoli jeho tvář. Před érou zlatého páru byl Bradův milostný život klikatou cestou něžných začátků. Na konci 80. let ho zaujala mladistvá vášeň s britskou zpěvačkou Sinittou, která později žertovala, že když ho viděla na obrazovce, uvědomila si, co přesně ztratila. Mezi nimi se krátce ale planoucí jiskry objevily s Jill Schoelen a E.G. Dailym, kteří ho už tehdy popsali jako muže pohlceného ohněm něčeho většího než on sám. S Robin Givens se skřížil během jejího bouřlivého manželství s Mikem Tysonem v okamžiku nebezpečí a dramatu, který jakoby předznamenával nadcházející napjaté románky. Pak přišla Juliette Lewis. Potkali se v roce 1989 na natáčení televizního filmu Příliš mladá na to, abych zemřela, a tvořili dokonalý indie pár. Sdíleli téměř 4 roky syrové mladistvé intenzity a společně procházeli přechodem z anonymity ke slávě. Brad to později nazval jedním z nejlepších vztahů svého života a přiznal, že láska sama o sobě nestačila k překonání složitostí jejich rozkvétající kariéry. Juliette však následky snášela těžce a často prosila veřejnost, aby ji vnímala jako jednotlivce a ne jen jako bývalou přítelkyni Brada Pitta. To byla Bradova první lekce o vysoké ceně hollywoodské lásky. O tom, jak může vztah zastínit celou identitu člověka. No ale svět poprvé skutečně spatřil Brada Pitta v polovině 90. let, kdy se na natáčení filmu Sezóna setkal s Gwyneth Paltrow. Byli to hollywoodský zlatý pár. Blondýnky krásní a zdánlivě dokonalí. Brad ji na Zlatých glóbech slavně nazval láskou mého života a jeho žádost o ruku v Argentíně působila jako okamžik čisté magie. Byl jí tak oddaný, že se dokonce začal oblékat jako ona a převzal její elegantní minimalistický styl. Přesto se to v roce 1997 rozpadlo. Gwyneth později přiznala, že její otec Brada zbožňoval a rozchod ji zdrtil, zatímco vzpomínky na jejich románek se staly hořko-sladkou kapitolou nostalgie. Přiznala, že byla takové dítě a nebyla připravená na úroveň závazku, kterou Brad nabízel. Pro Brada to byla drtivá rána připomínka toho, že i ty nejdokonalejší vztahy mohou být zmařeny načasováním a nezralostí.
Každé zlomené srdce však bylo pouze předzvěstí kapitoly, která definovala generaci Jennifer Aniston. Jejich příběh začal tiše v roce 1994, kdy je představili manažeři, na kterého si Jennifer vzpomínala jako na prostého, milého kluka z Missouri. Ale v roce 1998, když byly obě čerstvě svobodné, se osud vrátil zpět. Jejich první rande bylo bez námahy plné smíchu a pohody, jakou ani jeden z nich předtím nezažil. V době, kdy v roce 1999 vstoupili na červený koberec cen Emmy, byli víc než jen hvězdami. Byli symbolem zlaté lásky. Bradova oddanost Jennifer byla vytesána do samotných šperků, které jí dal. Strávil 7 měsíců zdokonalováním diamantového a platinového prstenu se Sylvií, Damiani tichým důkazem jeho pečlivé lásky. Jejich svatba v Malibu v červenci 2000 byla pohádkou, která se stala skutečností. 200 hostů, 50 0 květin gospelový sbor a ohňostroje, které rozzářily kalifornskou oblohu. Pro svět byli neotřesitelní. Vybudovali produkční gigant Plan B Entertainment a v zrcadlové jednotě procházeli každým kobercem. Koupili si sídlo v Beverly Hills za $13 milionů a strávili roky jeho rekonstrukcí, čímž vytvořili to, co považovali za svůj trvalý domov. Ale za tou slávou se začaly tvořit trhliny. Začal na ně doléhat tlak z toho, že jsou nejsledovanějším párem světa. V roce 2003 Jennifer s srdceroucí upřímností přiznala, že si není jistá, zda je Brad láskou jejího života, jenže je velkou láskou. Mluvila o založení rodiny, o nové kapitole, která měla začít právě ve chvíli, kdy se jejich manželství začalo hroutit pod tíhou vzdálenosti a protichůdných programů. V lednu 2005 se sen rozplynul. Jejich společné prohlášení o rozchodu bylo plné elegance, ale realita byla mučivá. Jennifer později popsala zármutek jako zdrcující, který ji rozdrtil. Bolest se ještě zhoršila, když se objevily fotografie Brada s Angelinou Jolie v Keni. Ten obraz jí probodl. Krutá připomínka, že muž, kterého nazývala svou kotvou, se přestěhoval do jiného světa. Jennifer se odmítla nechat definovat zlomeným srdcem, ale pro Brada byl přechod do éry Brangeliny bouří kontroverzí. Byl obsazen do role padoucha v globálním příběhu, což byla nálepka, která ostře kontrastovala s jeho image klaďáka. Příběh Brada a Angeliny se začal psát v ohni filmového Place. Na Place filmu Pan a paní Smithovi se hravé kamarádství mezi těmito dvěma superhvězdami rozrostlo v hlubší a nepopiratelné pouto. Angelina přiznala, že se těšila do práce jen, aby ho mohla vidět. Stal se z nich tým, který se na place vypořádával s bláznivými situacemi, které odrážely chaos, do kterého se jejich životy brzy promění. Do roku 2006 Brad legálně adoptoval její děti Maddoxe a Zaharu. A brzy uprostřed šílenství celosvětové pozornosti přivítali svou dceru Shiloh. Jejich rodina se rozrůstala závratnou rychlostí, přibyl Pax z Vietnamu a dvojčata Knox a Vivienne. Angelina nazvala jejich domácnost chaosovou, ale úžasnou. Po desetiletí byla Brangelina víc než jen pár, byla to globální značka. Cestovali po světě z humanitárních důvodů, využívali svou slávu k tomu, aby upozorňovali na válkou zničené regiony a vybudovali si život, který se zdál nedotknutelný. Koupili si Chateau Miraval ve Francii, rozlehlou vinici, kde produkovali oceňované růžové víno a vytvořili útočiště pro svých 6 dětí. Nakonec se vzali v roce 2014 na obřadu, který byl celý zaměřený na rodinu. Děti napsali svatební sliby, pomáhali s dortem a dokonce ozdobili Angelinin závoj obrázky. Měl to být konečný šťastný konec. Přesto se o pouhé 2 roky později všechno rozpadlo. Incident se soukromým letadlem v roce 2016 všechno změnil. Angelina podala žádost o rozvod. Kvůli zdraví rodiny a následky byly katastrofální. Následující roky byly spletité s bitvami o péči o dítě, vyšetřováním i FBI a trvalou zlomeninou vztahu. Brad přiznal, že je velmi zarmoucen a využil této chvíle k zamyšlení nad svými vlastními chybami.
V roce 2017 se v rozhovoru pro GQ slavně rozpovídal o svých problémech s alkoholem a přiznal, že dlouho mu utíkal před pocity. Král klidu se konečně postavil vlastním stínům. Právní spor o zámek Miraval se stal symbolem jejich rozbitého spojení. Místo míru se proměnilo ve válečné dějiště. Když se Brad blížil 50, začal hledat jiný druh spojení. Byl spojován s architektkou Nery Oxmanovou, ženou, která představovala odklon od hollywoodského modelu hvězd. Přátelé naznačovali, že hledá někoho, kdo by ho mohl intelektuálně vyzvat. Později se objevily Nicole Poturalsky a Emily Ratajkovsky, ale to byla jen prchavá rozptýlení. Až v listopadu 2022, kdy potkal Inés de Ramón, se něco změnilo. Na rozdíl od jeho minulých románků s Inés byl jeho vztah pevný a nenápadný. V roce 2024 se přestěhovala do jeho domu v Los Angeles a jeho blízcí v něm viděli muže, který byl konečně skutečně šťastný. Nesnažil se vybudovat globální značku ani pohádku, prostě žil. Přesto i přes jeho nové štěstí zůstává duch minulosti součástí jeho vyprávění. V roce 2020 svět zatajil dech, když se Brad a Jennifer Aniston znovu sešli v zákulisí udílení cen Screen Actors Guild Awards. Toto obětí, vřelé upřímné a nechráněné, bylo zachyceno na kameru a vyvolalo celosvětové šílenství. 15 let si fanoušci kladli otázku, co kdyby, a v tom jednom obětí spatřili něhu, která vyprávěla příběh o důvěrnosti a hluboké péči. Brad a Jen dosáhli bodu hlubokého přátelství společného života, který se nikdy nedá doopravdy vymazat. Překonali bolest z roku 2005 a našli způsob, jak se navzájem podporovat jako kamarádi. Pro mnohé zůstává Jennifer Aniston jednou z velkých možností, co kdyby v životě Brada Pitta. Představuje dobu čistoty před skandály a právními válkami kapitolu, která se méně podobá historii a spíše příběhu, který nikdy zcela neuzavřel. Bradovo přiznání pravdy o ženě, na kterou nikdy nemohl zapomenout, není nutně o touze vrátit se do minulosti, ale o uznání lásky, která ho formovala. Uvědomil si, že žena, která ho změnila, nebyla jen jedna osoba, ale kolektivní zkušenost žen, které stály při něm. Bradova Pittova cesta je mistrovskou třídou ve složitosti lidského srdce. Prožil nejvyšší vrcholy romantiky i ty nejveřejnější zlomené srdcí. Byl zlatým chlapcem, skandálním milencem a nyní mužem tichého zamyšlení. Naučil se, že i ty nejjasnější plameny zanechávají ty nejdelší stíny a že žena, která vás změní, je často ta, od které se musíte vzdát, abyste skutečně našli sami sebe. Když se dívá do budoucnosti s Inés, nese si s sebou ponaučení z minulosti. Mladiství oheň Juliet, blonďatou ambici, Gwyneth duši, drásající zármutek Jennifer a světem otřásající intenzitu Angeliny. Čelil svým démonům od lahve až po soudní síň a vynořil se jako muž, který si cení míru nad prestiží. Už nepotřebuje prsteny za $1 milion ani 50 0 květin, aby dokázal svou lásku. Zjistil, že nejtrvalejší otisk zanechá partner, který zůstává, i když fotoaparáty přestanou blikat. Brad Pitt už není jen kluk z Missouri se snem. Je to muž, který prožil několik životů, v jednom muž, který konečně našel odvahu přiznat si, že i když miloval mnoho lidí, vždycky bude existovat jedna kapitola, která skrývá klíč k tomu, kým skutečně je. Jeho příběh nám připomíná, že za leskem a slávou se skrývá muž, který si jen přál najít lásku, která by mu připadala jako domov. Ať už to bylo tiché seznámení v roce 1994 nebo chaotické domácnosti v roce 2010. Brad Pitt se ženám, které miloval, věnoval naplno, i když to cestou znamenalo ztratit i kus sebe sama. Jeho odkazem nejsou jen jeho filmy, ale i způsob, jakým se s elegancí a zranitelností vyrovnává s lidskou zkušeností. Je to muž definovaný svými láskami, formovaný svými ztrátami a konečně, upřímně řečeno, smířený s tlukotem srdce, který přišel před ním. Co si myslíte, že byl zlomový bod v Bradově emocionální cestě? Opravdu existuje?
Někdo, kdo se vyvlékl, nebo byl každý vztah nezbytným krokem k muži, kterým je dnes sága Brada Pitta, nás stále fascinuje. A to nejen kvůli filmům, které natáčí, ale i kvůli zranitelnosti, kterou projevuje při hledání spojení. Podělte se o své myšlenky v komentářích, dejte tomuto videu like a přihlaste se k odběru, abychom i nadále prozkoumávali hluboké a tajemné srdce největších hollywoodských legend. Každý milostný příběh má své tajemství a my jsme tu, abychom je všechna odhalili. Uvidíme se v další kapitole.